Ačkoliv nám rok 2022 nadělal spoustu koletních her, osobně si myslím, že rok 2023 bude daleko lepší a může nám nabídnout daleko víc. A v tomhle videu my se právě podíváme na ty nejočkávanější hry právě roku 2023. Ještě než začneme, tak ty hry budu říkat postupně tak, jak budou vycházet. Nějaký můj osobní seznam mých nejočekávanějších her řeknu na konci, kde z těch následujících deseti her vyberu tři, na který já osobně se nejvíc těším. A zároveň taky na konci videa řeknu pár dalších her, který možná letos vyjdou, ale to ještě nemáme je stoprocentně potvrzen. No a nejbližší hra, kterou máme před sebou, tak je Death Space Remake. Jedná se o kompletní remake legendární hororové akční adventury, který bude vycházet už 27.1. Neboli 27. ledna. Takže to už máme za pár dnů, nás čeká ten remake, kde se opět vžijeme do kůže Isaaca Clarka a na celý jeho příběh tak se podíváme pěkně od začátku. No a po lednu, jak je zvykem, tak přichází únor, kde nás čeká jedna z největších her tohoto roku a to je Hogwarts Legacy. Jedná se o RPGčku ze světa Harryho o Potra, kde si budeme moct vytvořit vlastní postavu, budeme zasazení do 18. století a naším hlavním hřištěm tak budou bradavice a okolí. Co se týče náplně hry, tak budete moct dělat snad úplně všechno, co byste si jen mohli představit, když se vám vybaví spojení RPGčka ze světa Harry Pottera. Ať už je to lítání na koštěti, proskumávání, stajemství, bradavic, anebo pochopitelně souboje s různými typy nepřátel. Tohle všechno a daleko víc vás čeká 10.2. na aktuální generaci konzolí a počítače. Na starou generaci konzolí tak ta hra vyjde za necelý měsíc a půl od vydání a na Switch se tady ta hra podívá v červnu v roku 2023. Pak v březnu nás čekají poměrně dvě velké hry, jedna z nich tak je Wulong Fallen Dynasty, což je hra od vývojářů, kteří dělali hru Nio, takže se bude jedna takovou trochu sousovku, akorát trošku zase jinak, než jsme doposud viděli. A na Wu Fallen Dynasty tak se můžeme těšit už třetí. A naší další březnovou hrou tak je Star Wars Jedi Survivor, kde se jedná o pokračování velice úspěšného Star Wars Jedi Fallen Order, kde budeme opět hrát za Kal Kestise Jelikož se druhý díl odehrává několik let po prvním dílu, Kal by měl být daleko zkušenější, tím pádem by hra měla nabídnout několik forem boje se světelným mečem. Zároveň víme, že Kal o svůj světelný meč ve hře přijde a nahradí jej střelnou zbraní, takže ten kombat by měl být daleko zajímavější a daleko rozsáhlejší než právě v prvním díle. A tohle pokračování ze světa hvězdních válek, tak se dočkáme 17. .3. na aktuální generaci konzolí a počítače. Další velice očekávanou hrou tak je Legend of Zelda Tears of the Kingdom, kde se jedná o přímé pokračování Legend of Zelda Breath of the Wild. Takže je asi tak nějak zbytečný vysvětlovat, o čem ta hra bude. Jedná se o čistě pokračování Zeldy z roku 2017. A nový Zeldy tak se můžeme dočkat 12.5. na Nintendo Switch. Další hrou na seznamu tak je Suicide Squad Kills do Justice League. A v této hře nám poslouží postavy jako Captain Boomerang, Deadshot, King Shark a nebo Harley Quinn. A jak už název napovídá, tak v této hře se budeme pokoušet zabít členy ligy spravedlivých, kteří jsou pod vlivem Brainiaka. Zároveň se tady ta hra odehrává v Arkham Univerzu a jelikož to dělají ty samý vývojáři, tak bychom se mohli dočkat nějakého propojení nebo aspoň pár easter eggů a Suicide Squad Kills Justice League, tak si budeme moct zahrát už 26.5. na aktuální generaci konzolí a počítači. A teď tu máme jednu z nejočekávanějších her tohoto roku, možná bych si dovolil říct i za posledních 10 let. A tím je Starfield. Jedná se o úplně novou IP od Bethesdy za posledních 25 let. Jedná se o vesmírné RPGčko, kdybych to měl říct trošku jinak, tak je to takový Skyrim, akorát ve vesmíru. Měli bychom mít opět na výběr vybrat si svoji vlastní postavu, upravovat si různě svoji vesmírnou loď a co se týče prozkoumávání, tak by se měli mít přes 1000 planet, na které se můžeme dostat. Starfield bohužel přesné datum vydání nemá. Jediné, co víme, takže má být první polovině roku 2023. A to na aktuální generaci konzolí od Microsoftu a na počítače. Následně tu máme kultovní pokračování Diabla s číslovkou Diablo 4. Diablo asi moc nemá cenu popisovat, po Diablo je pojmenovaný vlastně celý žánr her, takže je vám asi všem jasný o co přesně půjde. Co se týče nějakého designu té hry, tak mně osobně to přijde nejvíc jako Diablo 2, která je vlastně do dneška považovaná za jeden z nejlepších dílů celého herního žánru. A na pokračování Diabla tak se můžeme těšit už 6.6. a to na aktuální generaci konzolí, starší generaci konzolí a počítači. Předposlední hrou na našem seznamu tak je Stalker 2 této hře budete hrát za skifa, což je jeden ze stopařů neboli ze stalkerů, živících se primárně výpravami do míst, kam by se obyčejný člověk nikdy nevydal. Střetávat se tu budete jak s lidmi, tak i s mutantama, a když se jedná o Černobyl a jeho okolí, tak se budete setkávat s bezpočtem nástrah vytvořených právě radiací. Stalker dvojky by se měli dočkat koncem roku, zhruba někdy v prosinci, a to na aktuální generaci od Microsoftu a počítači. A třešničkou na závěr tak je Marvel Spider-Man 2, a i pokračování jedním z nejlepších herce superhrdinů týče. Jediné, co o té hře zatím víme, takže by se měli hrát za oba dva Spider-Many, tím pádem za Milesa Moralesa a Petra Parkera. Což by mohlo naznačovat možný koop, ale radši se neunáhlejme dopředu. Co se týče padouchů, tak tam zatím máme potvrzeného jenom jednoho a tím je Venom. A pokračování Spider-Mana bychom se měli dočkat koncem roku. Zatím je potvrzeno, že vyjde jenom na PlayStation 5. Teď se přesuneme na hry, které nemají potvrzené datum vydání, ale možná by mohly vyjít už tenhle ten rok. A tím jsou Alan Wake 2, Assassin's Creed Mirage, Forza Motorsport další díl, Redfall a Avatar's Frontiers of Pandora. Těch her, letos budou vycházet, anebo můžou ještě vyjít, je daleko víc, ale vybral jsem tyhle ty, protože mi přišly nejzajímavější a nejlepší. Tak, a teď jdeme na můj osobní seznam. Já osobně se ten rok těším nejvíc na tři hry. Na třetím místě tak za mě osobně je 100% Hogwarts Legacy. Protože to vypadá, že konečně my dostaneme nějakou normální hru Harryho Potter, kde furt nebudeme muset sbírat jenom fazolky. Ano, starší díly byly taky dobrý, byly taky fajn. Ale teď to vypadá opravdu na nějaký dospělejší díl právě Harryho Potter. Na druhém místě taky Marvel Spider-Man 2. Za mě osobně, jak říkám, je jednička jedna z nejlepších superhrdinských her, co jsme kdy mohli dostat, takže se opravdu hodně těším na dvojku. A na prvním místě, a asi na co se já osobně naprosto nejvíc těším, tak je Star Wars Jedi Survivor, neboli pokračování Star Wars Jedi Fallen Order. Za mě jednička byla naprosto boží a strašně jsem si ji užil. Mrzí mě, že do té hry nevyšlo žádný DLC, protože bych se ho koupil nahned. Takže na dvojku jsem opravdu natěšenej a strašně se těším, jak ta hra dopadne. Nezahrnul jsem do toho svého seznamu Starfield, protože to je hra, na kterou jsem spíš hodně zvědavý, než na hru, na kterou se vyloženě těším. Ano, ta hra vypadá božsky. Strašně se na to těším, až to vyjde, ale spíš jsem na to zvědavý, protože ten kombat mi nepřijde až tak moc dobrý. To střílení a ten gameplay mi moc dobrý nepřijdou, takže jsem spíš zvědavý na to, jak ta hra bude vypadat, než že bych se na ní vyloženě těšil. A jsme na závěru samotného videa. Doufám, že se vám tohoto video líbilo. Pokud ano, velice rád bych vás poprosil o like, protože to pomůže jak tomu videu, tak i mému algoritmu na YouTube. Pokud byste chtěli vidět další takový videa, tak můžete dát začítko odebírat. A byl bych rád, abyste mi do komentářů napsali i vaše třeba top 3 hry, na které se nejvíc těšíte tady ten rok. A můžeme to nějakým způsobem porovnat. Tak jo, děkuji moc všem za sledování, jste naprosto úžasní a boží a mějte se krásně. Zatím, čus.